Ahoj Karime, my tě tu máme vlastně při Ahoj. prvním tvým samostatným YouTubeovém videu, protože ostatní byly s Terkou, tohle je vlastně tvoje úplně takový první samostatný. Takže otázka na tebe, jak ty jsi odešel z drog, nebo nějaký tvůj drogový život? Ale já jsem v 15 přijel do Prahy. Začal jsem na Fantovce se sexuálním biznesem, do toho přišly drogy, protože mě dokopali k tomu, když chceš tohle dělat, tak si dej drogy, aby si to zvládl. Vydržel jsem na tom 7 let nosem, bez toho, že bych aplikoval nitroženě. Nemusel jsem za drogy platit, vozili mi to většinou klienti nebo byli součástí distribuce pasáků. 7 let jsem šňupal, korigoval jsem si dávky, takže jsem v podstatě neměl abstráky takový velký jako třeba obce Stereska. A skončil jsem po 7 letech s tím stylem, že kolega si přede mnou píchl dávku a umřel mi v náručí. Já předávkoval se, tehdy nebral perník, ale herák. Já jsem měl perník a předávkoval se, umřel mi v náručí a já jsem s tím definitivně po 7 letech švihnul. Takže jsem nepotřeboval žádný detox s žádnou aplikačkou. Chtěl jsem prostě přestat. A když jsi teda byl aktivní uživatel drog, tak kolik jsi toho bral, nebo jak to bylo? Já jsem běžně brával takových ten gram a půl, 2,5 gram max Ještě čeho? perníku a pak jsem bral necelý 2 gramy koksu. A bral jsi někdy heroin? Ne, nejsem sebevrah. A po té zkušenosti s bydlením u Katky, s Katkou na společně na Spartě, kde fetovala herák v 9. měsíci, jsem si řekl, že herák do mě nikdo nikdy nedostane, že takový sebevrah a šílenec nejsem. Takže vlastně jediný drogy v tvém životě byl teda Jo, kokain a z pervitin. obou drog, co jsem já byla, což je kokain a perník, se mi podařilo odejít bez toho, že bych se k tomu chtěl vracet. Takže jsi nikdy neměl třeba nějakou chuť nebo chuť se k tomu vrátit, nic takového? No, bývala, ale dneska už ne. Dneska prostě to nehrozí, že bych se k tomu vrátil. Po kolika letech od toho, co jsi přestal, tě přešla, jak jsi teďka řekl, že už jako tu chuť vůbec nemáš, jako že už jsi Ale fakt když jsem po převnaný. těch 7 letech přestal, tak mi to ještě nějaký rok, skoro 2 roky trvalo, než jsem si definitivně řekl, nechci nic. Jo. Ty 2 roky po tom odchodu, pořád jsem měl stavy, když někdo něco měl, jo, já si dám taky. Takže jsem se musel dokopat k tomu, abych si řekl, ne, nedám si, nechci. Jo. Totež s pitím, že jsem dřív chlastal první ligu a pak jsem si řekl, ne, já to omezím. A postupně jsem to snižoval, nebylo to jednoduché. Ale podařilo se. A dneska mi ty drogy nechybí. Dneska jsou drogy to, co dělám. A máš něco, co bys chtěl vzkázat lidem, nějakým mladým lidem, aby se prostě tomu vyhli, nebo něco? Mladí lidi by, neříkám, že by se tomu měli vyhnout, jeho zkušenost to je plně vynikající, aby věděli, co to s tím člověkem udělá. Když ty lidi potkají, tak na ně koukají skrze prsty jenom protože tam neznají tu problematiku, že to nezažili, že nevidí, co ten člověk prožívá. Ale rozhodně by neměli hned začínat s drogama typu kokain, extáze, GHBčko, heroin, protože z toho se nedá tak lehce odejít, jako z perníku. A perník není až tak úplně riziková droga, co se týká závislosti, protože když já jsem třeba po 2 měsících přestal s pikem a vrátil jsem se k tomu třeba zase až za půl roku, tak to nebyl takový problém. Jako s herákem se jednou vzdáš a pak ti to doživotně chybí. Super, tak to je asi všechno, tak ti děkujeme. Já jdu za ní.